Pravděpodobně znáte značku HyperX a jejich produkty. Možná jste dokonce i vlastníky některého z nich. Jako příklad tady mohu dát, řekněme, jejich obstojné headsety Cloud, dále asi znáte jejich klávesnice Alloy, možná myši Pulsefire, ale hlavně, protože to byla podznačka Kingstonu, tak třeba ramky a SSDčka. Letos, 1. června, však přišla zpráva, že Kingston prodal tuto značku HPčku. Vlastně HP tuto akvizici ohlásilo již v únoru. No a teď, co to pro nás vlastně znamená? Já osobně jsem si třeba v posledních, řekněme 2 letech, oblíbil jejich ramky, protože začaly být překvapivě dobré. Takže se mám bát, že mi je teď bude prodávat HP? Ne, naštěstí tohle celé dopadlo trošku jinak. To, co přišlo pod HP, jsou právě pouze ty periferie a značka. Takže pokud jste byli zvyklí říkat Kingston HyperX, tak teď je to vlastně HP HyperX. Všechny ty Cloud 2, Stingery, Alphy, Flighty, Alloye a třeba teď dokonce i takový ten strašlivě vypadající mikrofon, jak se jmenuje, jo, Quadcast. Teď to vidím všude v reklamách. Tak tohleto vám teď prodává HP. Ale možná se ptáte, a co ty paměti, Milane? No, SSDčka můžeme vidět, že Kingston už pod touto značkou delší dobu neprodává. A všechno, co teď mají z SSDček, je vlastně jen A nebo KC branding. Což z vlastní zkušenosti můžu říct, že jsou opravdu dobrá SSDčka a tady asi ani není co řešit, protože toto je dobrá náhrada za ty staré HyperX Fury a Savage disky, které alespoň z mojí zkušenosti byly často problémové. No a pak jsou tady ramky, které ještě pár měsíců zpátky Kingston pod označením HyperX prodával. Mluvím tady konkrétně o pamětech HyperX Fury a HyperX Predator. Ještě tady vlastně existují notebookové Impacty. Samozřejmě to nejsou jediné ramky, které Kingston dělá, ještě mají levné value ramky a serverové premiéry, ale těch se tato změna netýká. V minulosti existovalo i více HyperX modelů ramek, jako třeba Savage, ale pak byly zredukovány jen na tyto 2, respektive tedy 3 modely. Zatím tady ta změna byla docela pochopitelná, ale teď to začne být lehce matoucí. Tyto HyperX modely ramek zůstanou i nadále součástí sortimentu Kingstonu, akorát pod novou herní podznačkou Fury. Moment, ale však Fury se jedny ramky jmenovaly. Takže to teď bude Fury? I když přiznávám, že tady to by znělo vtipně, tak tolik kožešiny bohužel nemáme. A došlo i k přejmenování jednotlivých modelů. Z HyperX Fury, to jsou tyhle ty ramky, se teď stalo Fury Beast. Z Predatorů se pak staly Fury Renegade a Impact zůstal Fury Impactem. Takže z jedních Fury ramek se teď vlastně staly všechny Fury nama. Vůbec to není matoucí pro lidi, kteří si doteď plánovali koupit Fury ramky. S touto značkou teď Kingston hodlá nadále pokračovat a uvidíme, kam to vlastně dospěje a jak se na to lidé zvyknou. Každopádně, abychom se tady na jednu z těch novinek sami podívali, tak Kingston nám sem poslal právě jejich nové Fury Renegade ramky, které právě teď můžeme omrknout. Stejně jako předchozí Predatory, i tyto Renegady najdeme jak ve verzi s Chasm, tak bez. Já tady zvolil právě tu klasickou verzi. Možná víte, že já jsem tady začátkem roku dával do svého počítače právě tyto Fury RGB ramky, konkrétně 2 32GB moduly. A možná bych i dneska rád otestoval i tyto a zkusil je porovnat právě s těmi vyššími Renegady, tedy já říkám vyššími, ale reálně, když se koukneme třeba na cenu, tak tam vlastně ani cenový rozdíl není. Pokud bychom brali stejný 64GB kit Renegadů bez RGB, tak nás vyjdou na nějakých 7200 korun a Beasty bez RGB na 7100 korun. Takže reálně je tam fakt asi stovka rozdíl. Ty moje RGB Beasty, tedy v té době Furiny, vás pak vyjdou na 7500 korun a Renegady s RGB stojí vtipně stejně. Takže otázkou je, čím se tyto dva modely vlastně liší a asi nikoho nepřekvapí, že v čipech. Zatímco tyto Beasty jsou chované na 3666 MHz a mají v sobě Micron E čipy, tak v Renegadech najdeme Hynix D-Dye čipy. A Hynix D-Dye je pro mě tak trošku novinka, protože si nespomínám, že bych se s nimi někdy setkal. Predátory mývaly v nižších verzích Hynix M-Dye čipy, které byly OK, a ve vyšších verzích pak Hynix A-Dye čipy, což byly opravdu prvotřídní čipy, u kterých bych se nebál říci, že mohly konkurovat třeba lídrovi Samsung B-Dye. Ovšem, co jsem tak hledal, Hynix D-Dye čipy by měly
být dost tušnými čipy a někteří je řadí i mezi ty nejlepší, někteří zase ne, ale faktem je, že se objevují i v těch hodně drahých rámkách, jako třeba G-Skill Titan Z Neo. A jak si sami ukážeme, tady jdou velice dobře taktovat a zvládnou vysoké takty. I když jsem tam tady záleží na platformě, protože třeba na Intelu nám s jakýmkoliv nastavením nechtěl jít přes 3200 MHz, což je cejchovaná frekvence těchto konkrétních kusů, ale na AMD jsem se dostal až na 4200 MHz. Možná i výše, ale to už by mělo divné nastavení. Co se třeba týče těch EDA čipů na bístech, tak tam se jedná o levnější čipy. Ne tedy vyloženě špatné čipy, z mé zkušenosti jsou takové kus od kusu. Pokud se ženete nějaké lepší kusy těch EDA cejchované na vyšší frekvence, tak od nich můžete očekávat slušné chování a není se čeho bát. U těch nižších to může být horší s tou frekvencí, které dosáhnou, ale tak nějak sami potom víte, co si vlastně kupujete. Obecně jsou ale náročnější na časování. Co se týče napětí, tak u obou Kingston doporučuje 1,45 V, což také budeme používat. Pokud byste chtěli vědět, co za čipy máte v ramkách vy, tak můžete u nás na foru najít jejich přehled, ale rozhodně není kompletní, takže pokud můžete, budu rád, když mi ho pomůžete obohatit a dám vám k tomu i návod, jak to zjistit. Testy jsem tady prováděl na Ryzenu 5900X při konstantním časování 17-17-17-34, což je velice blízko nominálnímu časování pro oba tyto modely. Kingston udává pro Renegade časování 16-18-18-32 a 18-22-22-36 pro Beasty. Ale u lepších kousků jde i nižší. V náramku náročnějších testech, jako je kombinace souborů nebo výpočet čísla pí, je ten výkon při použití obou modelů prakticky identický. Rozdíl můžeme vidět teprve, až když se koukneme na něco jako změřenou rychlost, která ukazuje právě nevýhodu EDA čipů a to, že při hodnotě 4000 MHz už klesla právě rychlost zápisu na paměť. Nenutně tady i výkon v aplikacích, ten jsme stále mohli vidět vyšší, ale někde by to určitě mohlo mít vliv a chtělo by to zde i upravit časování. To přesně ukazuje třeba Cinebench. Proto tady právě ani nevidíme u Beastů vyšší takty jak 4000 MHz, protože tam by ani nebyly stabilní. Za to Renegade jdou stabilně až na 4200 MHz, i když od 4000 MHz tedy už moc nenabírají na rychlosti. Zajímavá je také latence, kterou paměti měly. Ta byla nejnižší na taktu 3200 MHz, což je vlastně i základní takt Ryzenu a celkově tyto dobré latence jsou právě odvozeny od této AMD platformy. Takže v dnešním videu jsem vám tak nějak odpověděl na to, co se stalo s HyperXem a kdo vám teď tyto periferie prodává a taky proč se tyto ramky tak divně přejmenovaly. Pro mě osobně bylo hlavně zajímavé se podívat na to, co nabízí právě tyto nové Predátory, Renegady. A možná si i říci, zda vlastně má smysl oproti Furynám si právě připlatit asi stovku za Renegady. A odpověď je ano. Nabízí stabilnější a lepší rychlost, ale zase na těch nižších je prakticky jedno, co z těch dvou ramek si zvolíte. U vyšších ale právě berete radši ty Renegady kvůli lepší stabilitě a taktu. Zejména s příchodem nových procesorů teď budete vyhledávat DDR4 s frekvencí 4000 MHz a vyšší, které by měly být lepší jak nějaké ty základní DDR5, takže tohleto je teď výborná volba. Mimochodem, já myslím, že oni teď prodávají vlastně i ty Beasty v DDR5 verzi, takže to je asi něco, na co se můžeme podívat příště. Tak jo, já s vám loučím, mějte se hezky, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ne, tak víte, co máte udělat, jinak dejte like, mrkněte na jednu tady z těch dvou videí, dejte odběr a navštivte naše techforum melanfon.cz, pokud máte otázku ohledně ramek, počítačů, procesorů, já nevím čeho. Mějte se hezky, já s vám loučím a čau příště.